z represe vůči jedné té skupině nebo vůči 9 skupinám, těm Plastic People a DG 307, de facto se zrodila charta, protože ta solidarizační akce proti postihu těch 2 skupin mladých lidí, již se tehdy mohutně účastnil také profesor Patočka, který se zblížil také daleko blíž než předtím se svými žáky, ale s velkým okruhem mladých lidí. Tak z té solidarizační kampaně, která nastala na jaře 76, se vlastně pak v chodbách toho pražského soudu, kde ten proces se konal na podzim, zrodila z těch neformálních setkání a rozhovorů, kde byli vlasatci, kde byl doktor Kriegel, kde byla velice pestrá společnost, se zrodilo to společenství, které vlastně se ustavilo k 1.1.77 jako Charta 77.